Podívej, Jaruno, to je prostě to nejlepší, co nám tady může obec nabídnout. V jiných obcích se vyhazují peníze na to, aby byly rovné silnice, hladký, dlouhý silnice. To svádí lidi k zbytečné rychlosti. Pak jim to dojde, těm chytrolínům, a najednou tam začnou dělat retardéry. Udělat rovnou silnici, pak tam dát retardér, to je přece nesmysl. To u nás, ti naši šepelíci, ti mají za ušima. Jo? To nejsou žádní retardovaní lidé. My tady v Řevnicích máme přírodní retardéry. Příroda si s tím poradí sama a nemusíme vyhazovat peníze za nějaký nesmysly. Nikoho to tady nesvádí k rychlé jízdě. A pokud ano, tak si prorazí vanu, nabije držku. Ty naši šepelíci to s náma opravdu myslejí dobře.